všechny tam došla tady, opět tady s Kiksotmanem. A dneska si natočíme, takže lidi, dneska budeme točit tady s Honzou top 5 ožralých lidí, takže můžeme jít na to. No. Takže první člověk. Počkej, nechci se tam objevit. No, dobrý. Takže první člověk, takže první bude ožralý člověk, který do všeho mlátí. Takže můžeme jít na to. Takže. Ty vole. Motej se. Top 4. Ožralý člověk, který kulhá. Jo. Top 3 ožralých člověků, který hrabe do popelnic a vytahuje si chlast. Do prdele. Piči. Top 5, který furt jenom se ožírá. Je? Flaška a ještě nedopitá. Jo, kámo. Top 1 vožralců, který skáče parkour. Můžeme jít na to. Ježiš, to bolí. To bolí. Hoď kotem. To bolí. Pojď vestra.